Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlara. Vítejte u další epizody ze hry The Binding of Isaac Afterbirth. V minulém díle se nám neskutečně dařilo a dnes se pokusíme dát Boss Rush a Dark Room. Uvidíme, jak moc dobře nám to s Maggie půjde. Protože Maggie zas tak moc v oblibě nemám, ale to neznamená, že nemůže být silná. Což jsme mohli ostatně vidět i v minulém runu. Host Head. Proč by ne? To je docela zajímavý začátek. Viděl bych to teda radši na lepší věci, ale Host Head není vůbec špatný, mimochodem. Ale, trefa. Výborně. Jera je moc pěkný předmět, obzvlášť takhle ze začátku. Jo, předmět. To bych asi neměl úplně říkat, když je to runa, ale... Je to tak. Je to fakt hodně dobrý, hodně super. Červený bude celkem těžký, ne tak dobrý, je to ten správný červený. Není to ten, který se rozmlátí. A musíte ho zabít ještě jednou v podobě masa. Protože ten se zabíjí velmi, velmi těžko. Tak jdeme nahoru. Hele, vypadá to zatím celkem dobře. Tak, to tělíčko asi odbouchnem. Nemá moc smysl ho tady trápit, nebo abych zbytečně moc dlouho čekal. Protože na to fakt čas nemáme, musíme stihnout Boss Rush. A že Boss Rush umí být hodně, hodně těžký. A hlavně... klíč. Zkusíme zároveň tajnou, bude nás to stát nějaký 4 vteřiny, ale myslím, že to dáme. Tak tajná tam nebyla, ale dostali jsme klíč. Tak máme tady Little Horna, tohle zničíme rovnou, i když on se o to můžeš solidně zabíjet. Ale stále platí, že... jen tak jsem se vyhnul. Doopravdy jen tak. Naštěstí to dopadlo ještě dobře. Dostali jsme zbytečnou ránu, i když tady by nám to bylo úplně zbytečný asi a jedno hlavně. Protože ďábelská nebo cokoliv jinýho je nám úplně ukradená, protože tady fakt mít nemůžem, pokud nebudeme mít kartičku Joker. Tak, jinak můžeme brát shot speed, damage a pěkný. Začínáme velmi pěkně. Doopravdy ano. Curse of the Blind, oj. To už není tak pěkný, ale myslím, že to nějak zvládnem. No, nám nic moc jiného totiž nezbývá. Raz, dva, jenom dvě rány, to je super. Tak. Máme tady zlatou, vlezeme do ní a my nevíme, co tam je, protože máme Curse of the Blind, Fire Mind, Flaming Teary. Ty jsou dobrý ovšem. Ano, ty jsou hodně pěkný, bohužel musíme si dávat pozor na to, aby jsme nebouchali i my. Takže, ale furt si myslím, že je to celkem dobrý. Telepils, naštěstí do dobrý místnosti. Mohlo to být samozřejmě do tajný, nebo cokoliv jinýho, ale to se nestalo. Bombička. Jej, nahoře, bacha. Tak, zabombičkujem, uvidíme, počkáme, dvě soulový srdíčka. Super. Absolutně super. Rovnou jsme si to odbouchli pro jistotku. Tak, bombička, kartička, nebudeme chtít. Jdeme se podívat na Regmana. No, dobrý, Host Head to krásně vymyslel. Hoří mu hlava. Takže úplně krásně vymyšlený, ten to vymyslel, teda ten Host Head. Hlavně tu hlavu, když zabijem, tak se nespawne ten jeho blbej přícuc, který je úplně odporný. A máme to. Co jsme dostali? Matchbook. Evil.
A my nevíme, co se tady schovává, ale vezmeme si to Sacrificial Dagger a Guppy's Hairball. Je to item od Guppyka, počítá se to a mně se osobně celkem i Hairball líbí. Zase Curse of the Blind. To už se mně moc nelíbí teda. Ale bohužel s tím nic nenadělám. Tak, rozmlátíme tyhle ty ksichty ještě rychle. Měl by poslední. Já slyšel jsem něco spadnout. Penízek. Doufám, že to tady bouchne. Ne, teda když zrovna budu poblíž. A? Dobrý, dvě bombičky, krása. Nebudeme používat žeru, necháme si na nějakou lepší příležitost, když si odevřem třeba zlatou truhlu. Jelej, vylez. Já si osobně myslím, že jsem byl dost blízko. No. Aj. Dobrý, povedlo se to dobře. Ačkoliv to tak nevypadalo. Tak, zdržovací místnost, naštěstí. Tady máme Mysterious Liquid. Toxic Splash Damage. To není špatný, ale. Bohužel, myslel jsem, že by něco z toho mohlo být, ale bohužel. Klíček padl vniveč. Oh. Máme další klíč, takže super. Takže vůbec mi to nevadí. Tady to rychle proběhnem, teda pokusíme se. Dobrá. Máme tadyhle vošklivý pavouky. Vedlo se. Pokračujeme a co to tady máme? Oh lala. Ono je dost vošklivý. Ale myslím, že to nějak... My to nějak zvládnem. Mám totiž nic moc jiného nezbývá. A zvládli jsme to. Máme tady klíček. A můžeme se jít podívat dolů. Do obchodu se mi nechce. Jen tak tak. Skoro jsem to schytal. A bombička nahoře, bombičku chci, určitě, ale lepší by byly klíčky, by byly o 1000000% lepší. A blbě, no nic, tak pokračujeme, jedno jsem zkazil, nemusíme to zkoušet znovu. Dobrý, máme na dvě rány, tyhle na čtyři, takže úplně krása. Dobrá, pokračujeme sem, dáme Dark Onea. Tady je škoda, že on lítá a že není na zemi, protože jinak by dostával tím Toxic Splashem docela slušný rány, ale bohužel. Dobrý, ale povedlo se to krásně, máme Breakfast, což je health up. Tenhle předmět nemá moc rád, je víceméně zbytečný, ale co se dá dělat? Nemáme Curse of the Blind, hej, co se děje? Tak. Klíč, super. No, necháme to bejt. Mohlo tam být sice něco pěknýho. Dobrý, deseti káble. Mohli bychom získat druhou, ale museli bychom použít Jeru. A to se mně úplně nechce. To se mně nechce. Tak, nahoru. Ono je to opravdu jedno kudy. Protože nevíme, co nás kde čeká. Ale tohle už je hnus. Ale? Zvládli jsme to na výbornou. Dokonce jsem nedostal ani ránu, což mě osobně zrovna u skeletonů celkem překvapuje. A, my o vlku. A vlk dostane ránu. Máme dost klíčů. Tak, půjdeme se podívat asi sem. Máme tady bosse. Je obrovská škoda, že jsme nenašli nejdřív zlatou, protože budeme muset projít skrz tu hovadinu tam. A to já nemám rád. Jen tak tak.
Bylo docela ofous. Máme tady zlatou. A baterku, kdybychom potřebovali na... Proptosis. Velký rán je ze začátku, malý na konci, ale to vůbec nevadí. Jdeme na bose. A tam budeme mít Freyla. Toho normálně nemýváme. To je snad podruhý, co jsme ho měli. Ale máme tady Pigeon Boy. Asi v obchod v příštím patře bude náš. Teď už se vracet fakt nebudem. Stalo by nás to doopravdy hodně času a to já nechci. Tak, co budeme mít tady? Hagaláš. No nic. Máme tady, jsem si ho trefil do sebe. To jsem trošku dost pokazil. Já jenom doufám, že nás už nic moc netrefí. To je malá obrovitánská škoda. Tak, jdeme dolů. Ajej. Jen tak tak. Krásně trefený. One makes you small. To je dobrý. Tak, klíče. Ajej. Naštěstí jsme nedostali ránu. Ty ještě ksichte. Taky žiješ. Já myslel, že to jsou ty lítací křížem. A nebyli. Ahoj. Tady nemáš bejt. Máme tady obchod, kde bude greed. To už tak nějak člověk pozná. Kde kdo bude, nebo kdy tam bude hlavně. 50% sleva je moc pěkný bonus. Vzhledem k tomu, že jsme dostali ještě klíč, takže beru, děkuji. No a my budeme třeba sem. Což jsme neměli dělat, ale to my nevíme samozřejmě. A půl srdíčka si můžou strčit vedle sání, protože máme plný. Já ještě z těch vystřelit, máme tady kartičku. Necháme ji tam, protože se stejně k ní nemůžeme dostat. Ne, tak rychle proběhnou. Je to v blbě. A už je to špatný. Jej. Tohle je obrovská škoda. Obrovská škoda, máme Goathead. Takže to zase taková škoda není, protože máme 100% šanci na ďábelskou. A kartička k tomu, což je World. Tak a jdeme špatně. Ne. Fuj. Tohle nám nevadí v teďkonc momentálně vůbec, protože i když dostaneme ránu, tak se můžeme krásně vyhýlovat a vůbec nás to netrápí. Navíc máme 100% ďábelskou, takže co víc řešit. Ludvík. Ludvík není vůbec zlej. Jsem zvědavý, jakou synergii k tomu získáme, pokud teda vůbec nějakou. Bylo by to celkem zajímavý. Ale na bose je to úplně super. Challengeovka tamhle sice je, ale my jsme v detech jenýča, máme docela do času, takže to jdeme zmlátit. A tamhle je Dice Room. Nevím, co ty dicey zase dělají, bohužel, takže... ona totiž když bouchne, tak se objeví u mě. Teďka. To je... zajímavý, ale nepovažoval bych to úplně za výhru. Máme Degas, Purity, ale necháme si Jeru. Jdeme se podívat sem. Trojka. Tak, uděláme to asi, já se podívám, co to je. Takže trojka reroluje pick-upy. Takže to si vezmem. Určitě. Protože pick-upy plus trinkety, nesmím zapomenout. Takže teď tady máme nějaký srdíčka, ale pozor, nahoře máme truhlu. Tohle určitě chcem. To je dobrý. V obchodě jsme neměli nic, měli jsme greeda.
Takže to takhle celičký obejdeme. Ani nebudem se dívat, co je dál, kde. To nemá moc význam. Jenom vím, že tamhle se místo tyku, ale ne, se objevila truhla. Ouf. Dobrý, naštěstí máme host head, takže nám to absolutně nevadí. Máme tady baterku a to je vše. Jdeme na bose. Jsem zvědavý, jakýho bose nám přihrajou teď. Máme tady šedivý shooter, což je pro nás nejlepší boss. Bohužel nic zajímavého z něj nevzešlo. Ale Lokiho. Moc hezký. A teď konc je zajímavý, že se nám ďábelská objevila zrovna tamhle nahoře. A je tady krampíka. Čím blíž jsme, tím větší damage dáváme. A je to. Dostali jsme Lump of Coal. Víceméně se nám neguje tohleto. Takže máme docela velkou damage pořád. Trošku koukám, že proptozy jsou navrch. Mají navrch v tomhletom, takže... Tak, tohle nebudeme zkoušet, to taky nemusíme zkoušet, rovno to odboucháme. Tak, a pokračujeme, nebudu to řešit. Tak, šup nahoru. Tohle blba? Je. Ty vybuchující střely tady u toho jsou takový fakt velmi, velmi dvousečný. Dobře, když to bouchne, tak jako vážně. Vážně nevím. Kde jsou všichni? Ale. Ale zvládli jsme to docela dobře. Tak, tohle odbouchnem. Už jenom z toho důvodu, že z toho můžou být soulový srdíčka. Dostali jsme rovnou dvě. Moc pěkné. Co máme tady? Výbuch a... No, jsem zvědav, co dostaneme tady. Zase reroll pick-upů. Tak, teď můžeme na Jeru. A rerollneme to. Hangman lítání, Blank Runa. Ale máme tady ještě tohle World. Víme, kde co je, ale koukám, že to prostě nejde. Nejde to přes ně. Zvládli jsme to velmi pěkně, máme klíč. Ty ke mně nepůjdeš, viď? Ty jsi na to moc srap. Já vím. Tak, co mi dáte? Baterku. Tu nepotřebujem. Ale zlatá, výborně. Doctor's Remote. To je obrovská škoda. Bombička zadarmo sice, ale ne. Pin. Jenom musíme počkat, kde bude. Ano, našli jsme je. Trefil mě. Normálním hitem, to snad ne. Tak, pilulka, necháme pilulku pilulkou. A ještě tohle odbouchnem, on bouchne sám, já vím. Tak, bombička. Tak, tamhle je taky bomba, můžeme si ji vzít. Myslím si, že jsme na správný cestě k bossovi. A ano, potvrdilo se mi to, že jsme na správný cestě. Dostali jsme tam klíč a baterka, ta nám je doopravdy ukradená. Ahoj, kopací maminka. A máme to. Můžeme se pokusit o boss rush. A my se o něj nepochybně pokusíme, protože ještě jako bonus jsme dostali pakt. A prachy. Sice tam byl nějaký obchod, určitě máme dost peněz, ale boss rush je prostě boss rush. OK, Dead Ski. Dead Ski je velmi zajímavý, ale my k Mega Satanovi doopravdy nepotřebujeme. Použijeme Hangmana. A skováme se. Holy Light. Holy Light má jenom šanci na to, že se objeví, takže
vzhledem k tomu, jak rychle tiká, tak nám to asi vůbec nevadí, protože je to doopravdy krásná rána už i takhle. Takže můžu skoro s jistotou říct, že jsme to právě dali. Ale nevím, kde je. Ah, on je tady Hond. Ah, tady je malý Hond ještě, ale. Já už bouchnu, super. Tak Duke. Plus Husk. Jsme úplně v klidu, jsme skovaný u šutru. Tlusťoch, plus Frail. Nevím, jak bude fungovat Tlusťoch, ale mohl mě trefit, ale nejsem si úplně jistý, jestli mě trefil, popravdě. Začínám si tady pěkně ničit svoje brnčo. Tady máme ještě Kyrion Queenu, tu chci zabít samozřejmě jako první, i když tato nám za stolik dělat nebude. Oh, Stain. Spolu s blbečkem. Au. Tohleto je právě úplně blbý. Nevíme, kde vyleze a kde vyleze hlavně. A je Brownieho, půjdeme do něj jako první. A tady budeme pomaličku, ale jistě zabíjet tyhle ty malinký prcky. Musím dávat pozor na to, abych fakt vždycky měl kde lítat. To je celkem dosti stěžejní. Ta Feminiak. A tebe musíme zmlátit. Musíme dávat pozor na to, jak oni lítají. Protože i to nás může samozřejmě zranit. Přilítají přes šutry. Jak jinak, že ano? Tak, Regman. Výborně, Blastocyst. Ten na nás bude skákat, dokud bude moc. Co to koukám velmi, velmi hopem. A počkat, ještě nezemřel. Až teď. A, nezemřel ještě. Až teď. Ou, pěkný. Ou, Larry, ahoj. Máme tady Forsakena. Tady vypustil někde blbečka malýho a jdeme ho zmlátit. Ještě je tady jeden v tom případě někde. Ne, není. Hollow a Fallen. Oh. Jen tak tak. Tohle bylo doopravdy ofous. Ale zvládáme to krásně. Myslím si, že boss rush klidu dáme. Acha, pavouček, na ty nesmíme zapomínat. A budou tady ještě nějaký lítací mouchy. Tak, prvního pípa. Pak vezme Blighted Wooma, protože ten se zastaví někde. Protože nás ztratí a máme tady D4. Reroll into something else. Chceme to? Nechceme to? Já myslím, že to nechcem. Já si myslím, že s tímhle buildem jsme připravení na to zmlátit Dark Roomu, jen to fikne. Takže, teď se uvidí. Tohle chci, boboje. Oh, nový předmět! Fate's Reward. To je dobrý. Máme nový předmět, lidi. Výborně se nám to kompletuje. Krásně. Máme soulovku. Stejně máme 100% šanci na ďábelskou, takže je nám to úplně víceméně jedno. Ale i to se počítá. Pitlik, ahoj. High Priestess Mother is watching you, takže it lives je na dvě, skoro dvě rány teda, no. Bude spíš na jednu, ale tak to se nepočítá. Klíček, šedivý šutrák, nevidím. Myslím si, že jdeme dobře. Tak, koukám, au, blbeček jsem. Osobně jsem si myslel, že lítáme. To je z toho, že jsem použil Hangmana. Au, jsem do toho musel skočit, že jo, jak jinak. Dostávám docela ďahy.
To se mně nelíbí teda. Ale vůbec, a tady Lens by se mi to mohlo líbit, ale uvidíme, jestli někde schrastíme lítání. Pokud ano, tak je to jasný, že tam půjdeme. Jinak si myslím, že... Oh, ne, dobrý. Nope. A bohužel, vypadá to, že umřu. Ano, možná i umřu. Je. Yeah. Děkuju, to bylo dobrý docela, to se mně celkem líbilo. Tady tajná být nemůže, takže půjdeme třeba nahoru. Nemusel jsem vůbec chodit nahoru. Tak je to rozbitý a nechali bychom tam bombičku. Takže jdeme asi do té trojkový, no. Plopíci. Něco jsme zabili. Paperclip. Moc hezký mimochodem. Koukám šedivý šutrák, nevidím. Tady zase, jako vždycky, vidím šedivý šutrák, ale nemáme možnost se k němu dostat. Tedy zatím. Třeba budeme mít lítání, ale velmi silně o tom pochybuji. Tak, jdeme sem. Tady máme tohohle blba. Wow. To bylo ofous. Plopíci. Ne. Děkuju, host head. Mě zachránil kejhák. Zase. Tamhle je plopík. Tady je plopík. Tak, dostali jsme zadarmo klíč a penízek. Jdeme sem. Baterka, do Curse Roomu nejdu, ale máme tady šedivý šutr. Bum. Tyjo, nemáme soulovku. Jdeme špatně, jako vždy. Bohužel, jdeme špatně, takže musíme jít tady nejspíš dolů, bych se typnul, že jo. Jo, teď tohle ty musíme rychle zabít, to se povedlo pěkně. Očička, Dobrý. Tak, to také vyšlo hezky. Wow. Tohle musíme zabít. Protože nemůžeme si to odbouchnout u bose. Bohužel. Skolex s tím, že strany máme zabarikádovaný těmihle blbečkama. Máme to, výborně stemseli. A máme tady tři truhly. Srdíčko, nějaký pilulky a pavoučci. Tak, srdíčko z toho bylo absolutně nejlepší. Teda, co si myslím já, jako. Utero dvojka, Tak, brimstouňácký očičko jsme zmlátili. Tady klíč, hledám šedivý šutr, nevidím ho nikde a tohle není hezký. Ale ještě celkem to jde. On je tady jeden tajnej. Byl dobrý, kdyby umřel, ale to se nemusí samozřejmě stát. No to je ještě červenýho. Snad je poslední. Ano, byl poslední. Výborně. Tohle bylo hodně těžký. Ne tohle, myslím ta předchozí místnost, ta čtyřková a šedivý šutr nevidím. Můžeme zkusit pilulky, ale popravdě, mě se nechce teda. Já těm pilulkám prostě nevěřím. Je to půl na půl, ale i tak. Ale můžou tam být super věci, to neříkám, že ne. Tak, máme tady arkádu, můžeme se tam jít podívat. Aha, máme tady tebe. No, tebe nechci. Peníze ke mně, děkuji. A klíčky. Já nevím, na co nám ty klíčky budou teda, ale... Mít je můžem.
Tamhle je Kerska. Tam nejdu. Do Kersky doopravdy ne. Tady tajná být nemůže, to by bylo moc jednoduchý. A zase, jako vždy, jsme šli špatně. Tohle bylo celkem náročný, zase jsme to dali. A máme tady tajnou. Děkuji, pilulky, ale můžeme vyzkoušet tady bombičky. A dva penízky. O, bylo hezký, se zrovna moc povedlo. Plopíci. První jsou plopíci, ostatní až pak. Protože plopíci jsou fakt ultra šmejdi a nikdo nemá rád plopíky. A vy taky ne, protože fakt jsou to šmejdi. Ale boss. Tak, dobrá, jdeme tam. Nejdřív musíme zmlátit oči. Aby náhodou si maminčina noha neusmyslela, že kopne nějaký oko. Tak. Krása. Už to schytává a já taky. Jo, ona bouchla. Já na to zapomněl. A já si říkám, jak je to strašně hezký, jak jsme to dali úplně v pohodě. Máme tady Guppyho hlavu? Ano. Chceme Guppyho hlavu? A my se musíme dostat do Sheolu. Ačkoliv to zní velmi zvláštně, ano, Sheol. Tak, co my tady s tím provedeme? Sám jsem zvědavý. Tam máme mouchy. Ty se postarají o většinu našich nepřátel. Ale můžeme se o ně postarat taky samozřejmě sami. Tak nám vlastně bombičky nevadí, tak nevím vůbec jako co tady dělám, ale jako neba. Ale tenhle tam mi bude vadit, protože moc dobře víme, že umí velmi rychle běhat. Ale mouchy to zase jednou dokázali. Mouchy nám krásně pomohly. Bombička, mouchy, jenom a těch máme víc. Tak, Petty umřel. Máme další mouchy. Možná jdeme i správně, což by mě velmi překvapilo, protože to se normálně neděje. Šedivej šutr. Bylo by super, kdyby bouchla ta kruna na tom šutru, což se povedlo. Takže krásný. Tak. Tudy? Ne. Zase jdeme špatně, ach jo. Ale vzhledem k tomu, jak se nám celkem daří, tak to ani moc nevadí. Docela jim dáváme na zadek, takže já jsem hodně spokojený. Tak, co máme? Moon, dostaneme se do tajný, můžeme klidně v klidu použít. Ale tady super grída. Hotovo, máme srdíčko. Tady normálně by ďábelská nemůže, ale měli jsme červenou truhlu. Tak to projedem. Naštěstí na monstrák nedal ránu, i když jsme do něj doběhli, ale nevadí. Lirík. Dobrý, máme to. Tady jsou nějaký pilulky. Jak jsem říkal, používat se mi je doopravdy nechce. Au. Nevidím je. Obrovský problém. Bílé srdíčko. To beru, určitě ano. Tyhle vidím, takže s tím problém nebude. A máme další mouchy. A pilulka. Jak říkám, pilulkám doopravdy nevěřím. Proto je skoro nikdy neberu, pokud nemám PhD. Vypadá to, že prolezem komplet Sheol. Ano.
prolezeme kompletně Sheol, takže bude to tamhle, nebo tady nahoru, já si myslím, že to bude vpravo a nahoru. A no prosím, jak jsem si myslel, je to tak, je to tak, je, už s tím se nedá nic dělat, zkrátka, to je můj osud. Já vždycky si vyberu blbě, no a toto tady bylo takhle pěkně rozjetý. Tak, šup. Satan. Pěkně. Tak, tohle se trošičku bojím, ale snad to bude v pohodě. Musím ho jenom donutit vždycky, aby udělal brimstone. A už to bude dobrý. A je to. Dark Room. Už teďkonc je ten run naprostej povedený, protože už máme boss rush za sebou, opor do ďábelský. Kde máme Rotten Baby? Ano, ale Demon Baby nechci. Au! Krásná soulovka mimochodem. Bombička nám nevadí. Pavoučci už trošku víc, ale furt to není nic, z čeho bychom byli úplně mimo. Ne, ach jo, dostali jsme ťavku. Obrovská škoda. Truhla. Health up. Takže co jsme dali na Rotten Baby, tak máme nazpět. Tak, už jenom vás. A další předmět, tu redka zrovna, Papa Fly. Nebudu říkat, že je špatná, to v žádném případě. Dává velký rány, ale dokážu si představit samozřejmě mnohem lepší věci. Tak, musím si dávat pozor. Je tady spousty much. A dali jsme to? Můžeme se podívat sem. Oh. Dobrý, tohle bychom měli dát. A dali, půjdeme rovně. Brownie, Dobrý, tak boboně máme. Dostali jsme klíč, ten je nám na nic, ale... Vůbec, Au. Teď jsem do nich naběh já. Trošku dost idiot, ale nedá se nic dělat. O, stain. Ale stejná bychom měli dát celkem dobrá. Jdeme na Limba. Můžu trošku obíhat ovšem, ale myslím, že ho dáme. Tak, já nevím, kde máme... tady. Už vím, kde máme. Tak, tělíčko mu zhaslo, už mu zbývá jen hlava. Pěkně jsi to vyblil, ale víš, na co ti to je? Na nic, protože jsi zemřel. Jo! Takže máme dalšího charaktera. Wow, Maggie. Super! To je naprosto super. Ještě co se musím podívat, tak máme fakt 429 itemů. Dostali jsme Fata, to malý dítě, ale že bych ho tady někde našel, to asi... kde by mělo být? Nevím. Nevím, kde je, nenajdu ho asi. Protože tady fakt už je hodně těch itemů. Možná tady byl? Hele, Fate's Reward.
Takže výborný, super, tenhle ten run byl naprosto dokonalý, já vám moc krát děkuju za to, že jste ho zhlédli až do konce, doufám, že se vám líbil, podívejte se do popisku videa, máte odkaz na moje trička a náramky na motivy The Binding of Isaac a to už bude doopravdy všechno. Mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau!